Ahoj, já jsem Epic a jak jste si všimli, nebo sledujete moje studio, tak víte, že poslední čas je pozastaven. Vlastně, kdo je Jarnas? Jarnas točí Minecraft pod studiem Studio Movies a Jarnas má YouTube kanál na rozbory, kde vydá video rozbor lomeno reakce pomlčka LM Production. A jestli se nemýlím, tak když je jméno studia kapsulkem, tak jde o to se přiživit. Ale to je jen můj pohled na věc. Popravdě, tohle video spíš beru jako útok na mojí osobu, protože jsem tam zmíněný jen já. A jeho komentář, že nechce urazit lidi, kdo tom hrál, nebo poškodit studio. WTF bro, to je jako, kdybych někomu oškal matku a řekl, že jsem nechtěl. A aby to nebylo málo, tak se zaměřil na mě. A přitom píše, že mu to je jedno. Tak proč si udělal o tom 16 minutové video? No, to je jedno, jdeme na to. Trošku vás do toho uvedu. Pan, takzvaný Epic, začal vydávat svou novou sérii na YouTube pod jménem Poslední čaroděj. Vlastně se do toho projektu použil úplně stejný resource pack a módy, co v MKu, v mém studiu používáme na seriál Runiger. Vlastně máme na Discordu roomku přímo pro dané věci, takže Epic vlastně přišel, vykradl nám věci jako naprostý Zulul a natočil Wish Runigana a zmizel z mého studia. To je ve zkratce. Vlastně ty módy a resource pack jsou to věci, které jsou veřejné na internetu. Tak dělá za mě zloděje. Ale jak můžeš být zloděj, když je to veřejné na internetu? Jak můžeš vědět, že jsem tam dal vše od vás? Já ti jen k tomu napsal inspirace, nic víc. Bez tím, co ty si to poslal celému studiu a říkal, jak ti to nevadí v úvozovkách asi. Fénix vyše, ale teď. Teď je to jiný oříšek. Tentokrát je to celý Runigan z vyše. Sami napsal, že je to jen inspirace. Ale jestli tohle se dá považovat jako inspirace, tak v tom případě já jsem Bill Gates. Ano, napsal jsem, že to je inspirace. No podívejme, máš asi 4 Runigany a já mám jedno až 2 OP čaroděj, který proti sobě povedou válku. Jakoby to, že to začalo skoro stejně, jako to vaše ne, znamená, že to je o kopírování. Že se vydají na cestu ve dvou a jeho kamarád to zradí a Dante ho zabije. To je taky od vás? Neměl bys být na šermu? Otče, omlouvám se, ale dneska jsme se slíbili, že půjdeme s Tristanem ven. Ta hudba na začátku zní jako nějaký opening z porna. Ale o to ani tak moc nejde, ale týpek, co tam sedí a mluví, tak absolutně do toho nedává žádný herecký výkon. Otče, omlouvám se, ale dneska jsme se slíbili, že půjdeme s Tristanem ven. A o kameře ani nemluvím, to je hrůza hrůzoucí. U tohle zmíním dvě věci. Ano, moje herecký výkony nejsou nejlepší a nikdy jsem si neříkal, že jsem extra dobrý. A o kameře dejme tomu, že jsme požívali mod CMD Cam. A ještě na začátku jsme byli pouze dva, já a Boomers. Důkaz máme na našem TikToku, který vám tady hodím do videa. Protože seš moc velký chlupatej ňouma. Noela nikdo neměl. Noel zachránil naši zemi před koncem světa. To mi připomíná trochu Romara. Jakoby, to by tom něco může připomínat. Ale od vydání prvního Runigana je to 3 roky, mám pocit. Možná víc. A já mám otázku, jak si kurva mám pamatovat, co si použil a co ne. Jako, co si budem, ten scénář je fakt hrozný. Ano, scénář je hrozný a proto jsme si dali tu práci u 4. dílu, aby to bylo delší a aby to taky dalo smysl. Ahoj, otče. Nevím, jak to bylo v téhle fantasmagorické době, ale já se teda při loučení dívám na danou osobu nejlíp přímo do očí a tak, no. Jako omlouvám se, nechci furt něco kritizovat, nechci být hnusný, nechci být zlej, nechci být hovado, nechci být hajzl. Ale prostě ten Epic jenom čte. Však se dívejte na ten goofy NPC walk. Já už tomuhle nerozumím. Jak jsem zmiňoval, točili jsme tyhle scény, co jsou na začátku ve dvou lidech. Tak, co čekáš? Jsme si všimnou, že hoši použije úplně stejný mod na chození, který se nazývá Mobens. Ten mod jsem viděl horko těžko u nějakého MC filmu nebo u nějakého studia. Mod, a jsme zase u toho. Ten mod jsme použili v mém horror seriálu, který vlastně není ani horor. LOL. Ale ten mod jsem vybral z důvodu realistického chození a taky bojování. A mám pocit, že jsi ten mod nevytvořil, takže na něj nemá žádná práva.
Ty vole, proč jsi doma tak brzo, synu, kurva? Ty vole, najednou ze strýčka byl táta, pak stát je nekato, co bude dál? Jakoby, já se držel svého scénáře. To, že Boomer si upravil scénář, neznamená, že to je od vás. Dokonce jsem ti to i psal. Konečně něco za těch 16 let uděláš užitečného. Ach jo, já co jsem stihl udělat v Runiganovi za 5 dílů, tak ho stihli udělat za 2 minuty a 54 vteřin. Větší speedrun jsem ještě neviděl. Orče, díky tobě se cítím jak ten největší odpad na světě. Děkuju. A ty tu ještě seš? Jo jo, není zač. Abys neřekl, že jsem otec k ničemu, tak ti jaký můžu dát tady můj meč. Tady je, přímo pro tebe. Pane bože, děkuju. Tak ti jaký můžu dát tady můj meč. Jakoby speedrun? Něco jsem napsal na 5 stran v Google Driveu a je to speedrun. Hele, já nikdy netočil dlouhý díly a 6 minut na dnešní dobu se mnou byl docela dost velký pokrok. A to, že jsi použil meč před 3 roky, tak zde padá znova otázka, jak jsem to měl vědět? Já to sledu 24/7 snad? Bože si váli, já jsem nejlepší bojovník Severní říše. A o tom nemluvím, že jdou po tobě Západní a Jižní království. Oni vážně použil severanské vojáky, tomu dali úplně ten stejný skin. Jak jsem říkal, jestli tohle je inspirace, tak už nikdy se nechci inspirovat. Takže to znamená, že vy východ... Tak, absolutně jsem ty skin od tebe nepoužil. Stačí dát do nova skin Medieval a vyjedu ti skiny, které tady vidíš na tom screenshotu. Prachu, nedělej na mě, že víš, co děláš, ne? Chtěl bych být byť, ale o tom taky mě. Ty jen papin byli, kde jste byli, poslali mě do prdele. Fakt to frenzu, nevěřím vám, ten to kde je. Prachu, nedělej na mě, že víš, co děláš, ne? Chtěl bych být byt, ale o tom taky mě. Vy jen papin byli, kde jste byli.